Ucho bratra podnikavého zdobí artefakt umožňující komunikovat na velké vzdálenosti. Takže i když stojíte přímo vedle něj a chcete vědět, co dělat, když máte neúspěšně ukončený předmět, nejspíš zažijete tohle. Thank you for calling back. Ucho referentky studijního oddělení nejenže nezakrývá technika, ale je vždy otevřené dialogu o vašich možnostech. Není ucho jako ucho. Poraďte se na správném místě. Poradenské centrum Masarykovy univerzity.